všechny, udělal za pevnost a já jsem tu vítám u nového videa společně s holky Petíkem. Yes. Uslím tady na čenče, co myslíš, že dneska budeme stavět, hele? Strom? Ne, žádný strom, dneska budeme stavět takovou jednu zajímavou věc, kterou bys nečekal, budeme stavět... Tam ten stan! Ne, nebudeme stavět stan, budeme dneska stavět hory. Hliněné? Ne, no, i hliněné, jdeme na to, jdeme tady pro česky do věci, no je tady už něco připraveného, já už třeba tady tohle. Já teda první hory budu stavět z hliny, doufám, že ty ne. Hej, já jsem měl dřív hlinu u sebe. Ne, já. Dobře, to je jedno, víceméně jdem na to, takže jo. Budeme mít teda 10 sekund a bude to velmi zajímavé. Snad postavím něco lepšího než ty, nebo to z nás postavit z bloku, takže můžeme ready? Tak jo. Výborně, tak 3, 2, 1, teď. A běží nám čas 10 sekund, tak snad něco rychlého postavíme. Musíme postavit horu, tak schválně, hele. Musí to vypadat jak hora hlavně, neměl by tam být ve vzduchu nějaké bloky a tak podobně. A já ještě musím jedním okem hlídat čas, takže už je konec. Takže jo, milí diváci, tohle teda hlubibedíková hora, která je ve vzduchu. Je taková, vypadá to jak skládka popela nebo bordela, jo, takže takhle asi nějak. Když to tam moje, je ledovcovitého tvaru, neníž mi to. Máš to ve vzduchu. Neníž mi to, dobře, budeš... Ať to ve vzduchu. Budeš mě štvát? Ahoj, já jen takový. A tak jako ty si tady provokoval, tak snad to vypustil ochránku. Takže diváci, to tady má taková malá hora za 10 sekund, protože za 10 sekund to až moc nedestíno, vypadá to trošku jak hovno, ale dobré. No a tady vlastně holky Bedíková, no takováhle nějaká skládka. Napiš tam samozřejmě do komentářů, pokážem kole, čí stavba se vám líbila více. A my přejdeme na kolo za minutu, které už bude tak daleko zajímavější. Takže jdeme si hezky pro věci a půjdeme tedy na tu. Takže jo, už tady beru takhle postavit z lepších materiálů, takže pohodička to snad bude. Fajn, dobrá tedy, takže no, nějak to budeš tady třeba ty, já to postavit třeba tady u těch stanů, jak jsi říkal. Tady má nějaká krysa běží, asi chce tvůj sír? A sem! To je holky Peťas, prostě náš nadšenec. Moje hlína. Hej, ty dokážeš mít letající stromy potom, že? Letající stromy? Jo, jo, ty se podkopal, podkopal, kudáka strom. Třeba to vyroste, nech to tak, hele, vidíme sami. Takže, hele, připrav si nějaké to místečko, já budu třeba tady krásně takové stanové klony úplně. Takový camp plnej. Takže jo, holky Petíku, jsme teda ready na další kolo? Jasné, jsem ready. Dobře, dobře, tak 3, 2, 1, teď, jdeme na to. Takže jo, musím postavit teda nějakou tu horu. Bude to teda trošku zajímavější takové, ale tak snad se nám to podaří. Já teďka budu modelovat základy pomocí tohoto zajímavého bloku a snad se mi teda podaří postavit nějaké lepší hora, už máme teda tu minutu. Ale i ta minuta je docela krátký čas a samozřejmě postavit horu za minutu. Jo, řeknete si, ty stavíme na obyčejné hory, jenže my to chceme architektonický časem prostě různě pokombit, pošefovat, mít to trošku logické a tak nějak dále, no. Takže snad se nám to podaří i do toho správného toho rázu, těch barev, toho kontrastu. A je to daleko složitější, než si myslíte, jo. Jako teď to vypadá možná primitivně, ale fakt mi věřte, že to tak jednoduché není. Nějak polovina času že za náma zhruba, takže se snaž a... Cože? No, je to tak, já říkám, že to právě není jednoduché. Ono tím časem, jaký máme, je to takové náročnější. Takže jako asi tak nějak bych to řekl. A samozřejmě my se to podobá asi té hoře, takže jen tak jako radím, stavíme horu, když tak bys na to zapomněl, jo? Jo, ale stejně, moc toho nestihneme, takže jenom něco naklikám. No jasné, protože už nám zbývají poslední sekundy, takže už ukončuji pomalinku a konec! Je to tvoje hora, vypadá trošku jak takový ten meteor, když máš zlaký bloku, otevřeš špatný blok. Jo, jo, přesně tak. A mě to hodně teda připomíná tady tohle, teda upřímně, ale jako máš tam i dokonce nějakou noru, jo, koukám ty jo. No vidíš, jako ve skálách jsou takový díry, víš dobrý, co? Dobrý den, to tu chcete, ne? Hej, nestav ty bloky, já tě viděl. Já se tě jenom chtěl zastavit. Zase se snažíš podvádět, jako vy, ne? Ne. Jen aby, takže milí diváci, to tady holky Petíková stavba za tenhle čas. A to tady tam moje je taková typická, jako takový skalní převis u mořského oceánu. Nebo celkové moře, protože jsem se to tak nějak snažil. A holky Petíkovi srdce líbí, koukám, protože je na vrcholu. No tak děkuji, že jsi to udělal sopku, tím, že jsi tady udělal takovou díru úplně džuznu. No vidíš, máš sopku. Jo. A! No. Ha, sakra, to je strašně bager, hoku, stavě to složité, nebrá tedy, tak já to vrátím do plného stavu. A opět nám teda diváci napište, jak čistá vás vám líbila více, případně do jednoho komentáře. A my přejdeme na jako zajímavější kola. A tu třetí, protože to třetí kolo bude rozhodně rozhodné. A určí, kdo z nás umí lépe stavit hory v Minecraftu. Hele, ten letající strom teda roste, nebo ne? Jo, hej, letající strom roste, nechápu, kde má kořen nebo v čem. Že? Ale fakt reálně roste. Hej, tohle byl náš vánoční stromeček, ne? Úplně. O 1,5 minuty později. No, dobře, necháme ten strom zatím ve vzduchu a mezi tím využijeme ten čas a půjdeme stavit ty hory. Takže jo, jdeme si pro věci. A teď tentokrát začne to zajímavější a nejzajímavější kolo, které jste tu kdy viděli, protože tentokrát to bude už hodně teda o tom, kdo z nás umí jak stavit, protože tomhle kole, kdy máme fakt jako dostatek času, se už promíjí náš stavitelský skill. A já tady mám dokonce i speciální louku, aby holky Petík nemohl kopírat ode mě, takže jo, holky Petíku, seš teda už tak nějak jako... Ty potvrdáku jeden, ty potvrdáku jeden, táhni, kam co nejdál to jde, jak mé oko je daleké, tak tam táhni.
Jinak, jsi teda ready na stavbu? Ano, jsem ready, vím, počkej, tady ten králík mi znervozňuje, pojď sem králíku. Dobrý. Dobrá tedy, nech králíky králíkama. A 3, 2, 1, teď. Dobře, jdem na to, wow, wow, wow. Takže jo, tohle bude teda hodně zajímavé, mi přijde teda. Já pitomý stromy tady zavází kůrník. Mě taky. Musíme pokázat stromy občas, no jo, no, když zavází, že jo, tak co se dá dělat, no jako. Nemůžu přece zavázit, co se jako dovolou, ne, jako nějaké stromy, jako. Co se o sobě prostě. Jako myslí nějaký strom, jako že tam stojí prostě, jako what? No, ale jako mě zajímá, co teda třeba ty postavíš za rohu, nebo za rohu, za horu, teda jsem chtěl říct. Jako mě by zajímalo, co, jaký tvar to bude mít, nebo jak to celkově bude vypadat, protože jako bude to teďka, podle mě hodně zajímavé tohle kolo. Jako já se těším na to, co postavíš ty, protože mě to celkově zajímá. I mě samotné zajímá, co postavím vůbec já, upřímně. Já v hlavě nemám žádný nějaký obrázek toho, co bych teda chtěl postavit úplně, ale vím, že bych chtěl postavit nějakou fakt jako luxusní horu. A je to tak docela dost zvláštní, kdo mi tak nějak přijde prostě stavit hory, ale jako proč ne, že bylo, že ne, no, jako. Podle mě se nám to stejně nějak ani moc nepovede, nebo povede, naše stavby jsou nejlepší. Přesně tak, naše stavby jsou úplně totově nejlepší, jako. Nikdo z nás nedokáže, ne, všichni dokážou postavit lepší, ale no, všichni ne asi, ale mnozí z vás určitě dokážete postavit srovnatelné dobré stavby, ale tam je rozhodný ten čas, protože jakmile jste pod tlakem časového, tak nevím, jestli byste třeba zvládli, ale můžete třeba taky zkusit někdy si prostě vzít svět, vzít si stopky a zkusit to postavit za 5 minut, protože je na tom čas takové jako zajímavé a občas si říkáte, tyjo, já bych ještě potřeboval minutu navíc, ale prostě občas to není, no, takže jako, no. Petve uběhla nám právě minuta 20 něco sekund, takže takhle, abys věděl, jo? Jo, ok. Hele, ale musím uznat, že ty stavby z hlíny, to je prostě nejlepší. Stavby z hlíny zase, nebo jak jako? Ano, to je nejlepší. Jejda Maria. Stavby z hlíny jsou tak strašně amatérské. Prostě co dělá každý amatér, když hraje Minecraft? Prostě postaví si stavbu v jeskyní, baráček. Postaví dům z hliny, z cobblestoneu. A myslí si, jaký je frajer, tyjo, ne? A no, ty prostě to nějak dáváš najevo, že tady tohle je to nejlepší, co můžou lidi dokázat, že pak nemají žádný posun dále. Chápeš, ta hlína je úplně obyčejná, třeba také diamanty, Poj, to házím do lávy vždycky. Ale diamanty jsou úplně nejkrásnější bloky, úplně krásně třpitivé, krásně se odráží od slunce a je to... A facko nechceš? No to fakt ne, ale to asi ano. Ne, prostě to je úplný humus. To ty tvoje výroky by si zasloužila i dvě. Diamanty je můj život něco jako tvoje hlína, no, takže jako... To je potom těžké, že? Se o tom hádat jako do z nás, co chce nebo takhle. Ale nevadí, hele, tak jo. Tady dokonce už i ledy. Takže ta hora se mi tak podle mě nějak jako rýsuje. Používám teda docela dost takové atypické materiály, nebo atypické. Jako třeba ten polished andesit většinou není úplně na horách a tak podobně. Ale třeba ty ledy a podobně mi přijou hodně jako fajn. To holky Petík, nevím, jestli má ledy. Máš ledy u sebe, btv? Ano, mám. No ano, kopíroval se zase u truhly, že jo? Ne. Přiznej varu. A, ten tvůj smích, Není možné. Slyšeli jste, jo? Ale nemáš hardened ice, ne? Hardened ice, já jsem všechno vybral. Jo, takže všechno si ho kopíroval, ty potvoráku jeden. Že se nestydíš, ty vado. Tak. Proč bych se styděl? Ty vždycky prohrám, než mají truhle a řekneš, to se mi líbí, no, to je hezké. A potom, no, potom ty stavby vypadají podobně, že? Jako žádná originál, tak potom tam už není tak jako ten tvůj důraz na tu jako profesionalitu a kvalitu, chápeš, o to jde, jakoby. Už tam potom chybí, jo, ať víš. Co je profesionalita? To je to, co právě neznáš, no vidíš to sám dobře. Aha, takže to je nějaký druh hlíny, říkáš. No přesně tak, to je úplná hlína, ochu. To, jo. Výborně, ale počkej, tak já musím vyšší horu než ty. Protože vždycky se třeba v zeměpise učí, že lidi v jaká hora je nejvyšší třeba v daném státě nebo takhle. Takže v mém Minecraftním světě bude nejvyšší tato hora prostě úplně, jo. Takže já se to musím pokusit. A hele, tak tady je to úplně čadíč teda upřímně, jo. To je spíš komín, ale jo, jak myslíš, no. Že tím zničíš kvalitu a význam té stavby, protože to vypadá úplně hrozně. Haha. To je jedno, ale budu mít nejvyšší horu. No jo, ale jak bude vypadat, že? Za jakou cenu? Za jakou cenu, pane holky Petíku, jo? Bude to speciální hora jménem hlína. Mount pevnost, ne? Ne, Mount holky Petík. Ty krásu, hele, už nám zbývá ani celá minuta pomalu. Takže jako nevím, že ten tvůj komin bude uznán jako hora, chápeš? Taky jsem si zalíbit divák, mo to jde. Asi o 7 sekund později. Už to dokončuj, dávaj to do toho tvaru, který si tam chtěl dát a tak nějak prostě bych to řekl, no. Poslední sekundy, hej, to už je to fakt jako hodně natěsno, no. Takže jako fakt dodělej poslední bloky, jak to vypadá a... Konec! Já už nemůžu stavět, takže konec. Dobrý. Ty jsi to nakonec zničil, ten tvůj komín? Ano, nakonec jsem to zničil, máš nejvyšší horu. Yes, Mount Pevnost je nejvyšší hora, wow, wow, wow. A už taky ne. Ale není to, aby to diváci mohli posoudit, hele, upřímně, jo? No takhle jsem to přesně neměl, takže jsi to když jak zkazil. Takže jo, milí diváci, napište tam do komentářů, či hora se vám líbí více, tady teda moje a tady tato je teda vlogy Petíková. Víš, jak to vypadá? Mhm. Jako bobek nějaký. Jo, tak já ti něco ukážu, co tady na tohle hoře sídlí.
Na mé hoře se váže historie, že se nachází speciální Bigfoot. Který, když přijde Holgy Petík, nežije. No, protože máš Godsword, ty žebrák plesnivá. No a my teda se společně z těchto hor s vámi loučíme, takže pokud se dnešní video líbilo, rozhodně se zapomeňte na like, berči sdílení a zatím tedy ahoj! Jus! Fuck off! I'm a Trumpster, motherfucker.